25 jako věk u každého nebo u lidí mé generace napadne, že to je důchodový věk, ale já si myslím, že u loutkářské chrudimy se vůbec o nějakou důchodkyni nejedná, protože do chrudimy přijede na festival mraky loutkářů, aby se tady vzdělávali, aby se tady ne snad až tak utkali, ale aby se tady popasovali s tím, co za ten rok seštudovali a s čím je sem ty krajské poroty poslali a věřím tomu, že festival 60. bude se ctí zakončen předáním cen, které budou právě tak, jak jste zmínil, co bude jiného, tak prostě ty ceny budou opravdu cenami téměř jak na mezinárodním filmovém festivalu v Karlových Varech, který vlastně v tu samou dobu bude probíhat. A co připravujeme, tak prostě byly otevřeny klášterní zahrady v Chrudimi, tak chceme beze zbytku využít na zahájení toho festivalu, kde v těch zahradách bude celé odpoledne se hrát loutkové divadlo a bude se tam zpívat a zahájí se tam festival a bude tam předána cena ministra kultury a bude tam v kryptě kostela svatého Josefa, tam bude vlastně první hodnocení těch diskuze o těch prvních představeních 1. července. No a pak to v rychlém sledu bude pokračovat celý týden, tak jak se jsme zvyklí z konverty v Parku republiky za divadlem Karla Pipicha s představeními na malé scéně, na velké scéně v divadle, v muzeu, na malém sále ve Spolkovém domě, hodně představení a téměř polovina jich je už v současné době vyprodána. Tak pan starosta vědom si výjimečnosti tohodle toho ročníku, tak se rozhodl se pozvat starosty a v několika případech i nejen starosty partnerských měst, takže třeba z Polska přijedou opravdu lidi, kteří se těma loutkama zabývají a ty tady budou celý týden a jináč přijedou z Holandska, přijedou, jak jsem zmínil, z Polska, přijedou ze Švédska, z Partille, přijedou ze Slovenska a projevil zájem i starosta Motovunu. Motovun sice není partnerské město, ale vnímavý chrudimský občan ví, že v Motovunu působil Josef Ressel a pan starosta tady byl před 4 roky. Tak to nemůžu tady takhle dopředu říkat, protože překvapení ve své podstatě má být překvapením, a ne, že to tady 2 měsíce dopředu ohlásím. O překvapení a různé náhody není nikdy nouze.